Dobrý den. Vítáme vás u dalšího videa pro prvostupňové učitele. Najednou se objevila nová informatika, informatické myšlení a digitální kompetence. Možná i vy jste ze všech těch nových pojmů zmatení. Jednotlivé oblasti se totiž částečně překrývají. Pojďme si v tom zkusit společně udělat pořádek. Informatika nahradila stávající předmět informační a komunikační technologie, který byl dosud spíše jen práce s počítačem a základy digitální gramotnosti. Co se tedy mění? Nový předmět informatika se dělí na 4 oblasti. Data, informace a modelování, algoritmizace a programování, informační systémy a digitální technologie. Výuka se zaměřuje především na rozvoj informatického myšlení a je založena na aktivních činnostech. Mluvíme-li o informatickém myšlení, mohli bychom obecně říci, že informatické myšlení používáme vždy, když zadáváme práci tak přesně, abychom si mohli být jisti výsledkem. Informaticky myslet znamená dělat chytrá rozhodnutí. Digitální kompetence zahrnuje 6 oblastí. Zjednodušeně řečeno se jedná o oblast bezpečnosti, zdraví a etického chování, význam digitálních technologií a jejich využívání, ovládání digitálních zařízení, vytváření digitálního obsahu a práce s daty a digitálním obsahem. Rozvoj digitální kompetence necháme pro tentokrát stranou. O tom, jak ji rozvíjet v různých vzdělávacích oblastech, se můžete dozvědět v našich předchozích videích. Zaměříme se na úlohy, které žáci řeší v informatice a zároveň se s podobnými mohou setkat i v jiných předmětech. Při výuce na prvním stupni není nutné a vlastně ani žádoucí jednotlivé oblasti, obory striktně odlišovat. K naplňování cílů informatiky můžeme směřovat i mimo vyučovací hodiny, které jsou jí věnovány. A s některými typy úloh se žáci setkají ještě dříve než s informatikou. Stejně jako u ostatních dovedností a znalostí, které si žáci na prvním stupni osvojují, je potřeba více času, aby například prostřednictvím manipulace mohli experimentovat, hledat vlastní cesty k řešení a utvářet si představy. Informaci mohu zaznamenat například textem nebo obrázkem. Pro vytváření pokynů či informací používáme piktogramy, které jsou univerzální, nezávislé na jazyku. Kód slouží k zaznamenání informace v nějaké podobě. Žáci mají z tohoto obrázku poznat názvy pohádek, které jsou pomocí emoji zakódované. Práce s pohádkovými texty je součástí českého jazyka. Při kódování žáci potřebují odlišit podstatné informace, které ukryjí do hádanky, anebo na základě kterých hádanku naopak rozluští. Zakódovanou informaci můžeme objevit například v učivu českého jazyka ve 2. třídě, kdy žáci zapisují hláskovou a slabičnou stavbu slova a hledají podle zápisu správné slovo a naopak, čímž vlastně dochází k dekódování informace. Ve 2. třídě se informatika jako předmět nevyučuje, ale tento typ úlohy je propedeutikou pro pozdější vědomé kódování. Sledování počasí a jeho záznam je běžnou činností, která souvisí s pozorováním přírody a s naplňováním výstupů vzdělávací oblasti člověk a jeho svět. Práce s tabulkou patří také do matematiky. Žáci se nejprve učí uspořádat údaje do připravené tabulky a později si způsob záznamu sami určují. O prázdninách si děti z ulice dohodly pravidla, kde se budou podle počasí každý den scházet. Když ráno svítí sluníčko a den předtím pršelo, sejdou se na koupališti. Když ráno svítí sluníčko a den předtím bylo také slunečno, budou si hrát na pískovišti. Dnes je 7. srpna. Co budou dnes děti dělat? V informatice je úloha zaměřená především na porozumění pravidlům a vyhodnocení naplnění podmínek.
Žáci mohou úlohu vyřešit, porozumí-li piktogramům v tabulce, pomocí nichž je kódováno počasí. Zároveň si musí pozorně přečíst text a vyhodnotit informace, které obsahuje. Výsledek závisí na vyhodnocení dvou stavů, na počasí dnes a počasí včera. Při práci s texty a jejich propojování s ilustracemi se zaměřujeme na čtení s porozuměním a odlišování podstatných a nepodstatných informací. Také v informatice se pracuje s informacemi. Díky informacím, které ze zadání dokážeme vyčíst a správně rozstřídit, dokážeme vyřešit úlohu. Lukáš nosí tričko s autem, Filip a Lukáš jsou dvojčata, Jana má blonďaté vlasy, Denisa nosí šátek, Jakub má rád pestrá trička. V tomto případě dokážeme identifikovat, jak se které dítě jmenuje, podle jeho oblečení. Další ukázka je z matematiky, kde žáci řeší úlohy zaměřené na rozlišování tvarů a na určování počtu předmětů. Opět se s úlohou setkají dříve než s výukou informatiky. Z pohledu informatiky hledáme, porovnáváme objekty, které nejsou uspořádané ani seřazené. Klíčové je identifikovat vlastnost, která je pro určitý počet objektů stejná. Zadání úlohy tedy zní, kterých kostek stavebnice je přesně 5. Mezi složitější se řadí slovní úlohy, ve kterých žáci pracují s textem, s informacemi z obrázků a s předem určenými podmínkami. Kromě matematických dovedností podporujeme rozvoj dovedností čtenářských. Z pohledu informatického jde o úlohu na řešení problému a porozumění informacím práce s podmínkou. Rodina Zajícová má 3 zajíčky, rodina Bobrová má 3 bobříky. Teta Běta jde do obou rodin na návštěvu. Aby se děti nehádaly, musí všechny v rodině dostat stejný bonbon. V obchodě mají 4 krabice s bonbony. Úkolem tedy je tetě poradit, které 2 krabice má koupit, aby dala stejné bonbony všem zajíčkům a stejné bonbony všem bobříkům. Barevné čáry na obrázku představují cestu farmáře ke krávě. Střídání barev odpovídá tomu, po které cestě farmář šel. Jestliže střídal červenou, modrou a znovu červenou, musel jít horní cestou. Na této cestě není žádný kbelík, proto jsou oba přeškrtnuté. Tento typ úlohy může být zadán i jako hledání možných cest, tedy více možných řešení. Žáci hledají všechny možné cesty, porovnávají jejich vzdálenost, řeší, zda lze splnit některé podmínky. Například po cestě vezme pouze jeden kbelík a nepoužije zelenou cestu. Zabýváme se opět informacemi, práce s podmínkou a řešíme problémovou úlohu. Řešit tuto úlohu připomíná čtení nějakého programu ve speciálním programovacím jazyce. Je třeba porozumět vztahu mezi cestami a jejich znázorněním pomocí sekvence úseček. Petra si chce koupit své vysněné šaty. Budou mít krátké rukávy, více než 3 knoflíky, na rukávech hvězdy. Co má tato úloha společného s informatikou? Úkol se týká hodnocení podmínek, požadavků, pravda, nepravda, pro sadu předmětu. Podmínky a jejich vyhodnocování jsou důležitou součástí programování a algoritmického myšlení. Podmínky mohou být jednoduchým výrokem. Chci šaty s hvězdami. Podmínkou jsou hvězdy na šatech. Stejně zadané úlohy řeší žáci také v matematice. Mohou se zamýšlet nad otázkou, které šaty vyhovují jedné podmínce, dvěma, případně jak by bylo potřeba šaty upravit, aby vyhovovaly všem 3 podmínkám. Zkrátit rukávy, přidat hvězdy. Z
Standa počítal u silnice projíždějící auta. Stříbrných bylo 10, červených 44, bílá 3, zelených 8 a černých 15. Kterou barvu aut představuje prostřední sloupec? U této úlohy musíme najít spojitost mezi různými informacemi, barvami a počtem aut. Také musíme hodnoty vzestupně seřadit. Potřebujeme se orientovat v grafu, jak znázorňuje hodnoty. Toto všechno jsou dovednosti, které dobrý informatik potřebuje. Plánování, provedení a vyhodnocení jednoduchého průzkumu je aktivitou, při které se žáci učí vhodně zaznamenat a třídit údaje. Ty mohou zaznamenávat i do sloupcových nebo kruhových diagramů. Vedeme je k tomu, že u diagramů jsou popisy os, v tomto případě počet a barva, velmi důležité. Klára se dívala do mapy s různými cestami v písmenkové zemi. Věděla, že stojí na písmenku P. A když chce dojít do cíle, musí jít po cestě označené písmenky poctivost. Hry s písmeny, přesmyčky a osmisměrky používáme například pro podporu rozvoje slovní zásoby. Co má tato úloha společného s informatikou? V úloze je třeba se vyznat v grafu, který připomíná bludiště a popisuje se pomocí čar a písmen. Informatici často k popisu světa používají grafy, v nichž některé věci zdůrazňují a jiné potlačují k vytváření programů pro počítač. Druhým úkolem v úloze je najít postup, algoritmus, vedoucí ke správnému řešení. Téma rodina, její členové a vztahy mezi nimi je běžným tématem, kterému se věnujeme především ve vzdělávací oblasti člověk a jeho svět. Žák dle svých schopností vytváří třígenerační nebo čtyřgenerační rodokmen pomocí grafu, znázorňuje vztahy mezi jednotlivými příbuznými, čímž z pohledu informatiky vytváří jednoduchý či složitější model. Jak bylo zmíněno na začátku, naplňování cílů informatiky můžeme vhodně podpořit tím, že žákům poskytujeme příležitosti související s rozvojem informatického myšlení i v dalších oborech. A naopak při výuce informatiky využíváme témata, která vycházejí z jiných oborů. V tomto videu jsme nepokryli všechna témata informatiky, ale zabývali jsme se ukázkami z oblastí data, informace a modelování a algoritmizace a programování. Naschledanou. Naschledanou.